No, přátelé a kamarádi, my jsme tady s dalším duelem. Další evropští a američtí hráči proti sobě budou bojovat. Je to už pár let, co jsme tady měli takzvanou bitvu o Atlantik, kde právě ty nejlepší americké a evropské týmy bojovaly o čest a nějaký ten prize pool proti sobě. Teďka přicházíme zpátky z Rift Rivals. No a Fnatic se potkají s týmem Phoenix One. My si samozřejmě užíváme nejenom krásnou novou muziku, ale všimněte si, jak taky prakticky už máme přímo v draftu napsané kouče. Dylan Falco pro Fnatic, Kim Sang-chul pro Phoenix One. A to se rozhodně hodí, protože třeba zapamatovat si jméno Kim Sang-chul, to ti chvíli zabere, že jo? Tady to máš pěkně napsaný, takže budeme vědět. Takže ta grafika na ty piky je hodně dobrá. Ono je to pak trošku těžký jako u celku, jako Fnatic, který mají zatím jenom jednu prohru. Evropské LCS, tak ty winráty a nebo ty statistiky. Tam většinou budou takový to 3-0, 4-0, 5-1 a podobně. Každopádně Fnatic zbany na Nidalee, Broma a Tahmkentše Nidalee proti Mike Youngovi, jak jste mohli slyšet na analyzisku. Mladý, nadějný talent pro Phoenix One a s jeho příchodem hodně velké oživení. Pro Phoenix One také s příchodem Xpeciala. Tomu se pak ještě vrátíme, ale Broma a Tahmkentše jsou ty dva Protect supporti, kteří jsou momentálně hodně preferovaní. Ve chvíli, kdy oba jsou pryč, tak bychom klidně mohli vidět nějaké piky, jako Karma, jako Lulu a podobně. Každopádně z druhé strany to byl Shen, Thresh a Camille. Takže i Thresh se nám dostal do banu. Tež dva sazově silní doplňaři, v podobě Shena, v podobě Camille. No ale Zek nám prošel draftem. Trošku nebezpečně, jak jste mohli vidět třeba i na Hitpoint Finals. Zek, ohromně silný hrdina. Jasný first pick, který přišel pro Proxa do jungle. Na druhé straně to bude všemi nenáviděná Caitlyn na botlane. No a Gragas jako flex pick. Všemi nenáviděná? Ano. Všemi nenáviděná? No, protože všemi, co proti ní musí hrát. Aha. Ale ti, co ji hrají, tak no. Ani ti většinou nemají rádi. Asi. Ale prostě to hrát musíš, protože je to prostě broken. No a máme tady pick na Kennena. A jsme už na peči 7.13. Což znamená, že ty nerfy, které... Nebo nerfy, změny, které Kennen dostal, co se týče AD Kennena, se projevily, takže já jsem hrozně zvědavý, jestli to bude opravdu Kennen na ADčko. A spíš bych předpokládal, že ne, protože jsem myslel, že s těmi změnami prostě byl tady ten Reklesův hrozně oblíbený hrdina zabitý. No a Jesus! Jaký změny, prosím tě? Jaký změny, které by měly ublížit? No, bylo tam vlastně změno to, jak funguje to W. Ale na tom se víceméně stejně nestaví. Ten damage output je založený hlavně na basic attacku a ne o ten crowd control, který máš pořád stejný. Takže... Ale jako byl to jednoznačně nerf. Byl to nerf pro AD Kennena. Ano. Byl to buff pro AP Kennena. Ano, to souhlasím, ale nemyslím si, že by to byl takový nerf, že by zrovna Reckless, jakožto jediný hráč, no, který může hrát AD Kennena na světě, ho přestal hrát. Ano, ale to byl jeden jediný člověk, který ho mohl hrát. To byl jakoby off-meta pick, který fungoval jenom Recklessovi. A ještě to dostalo nerf. Já se prostě myslím, že to bude Kennen na tom. Každopádně Galio. Další flexpick pro Phoenix One, takže Phoenix One dva flexpicky mají, jak Ragas, tak Galia. No ale jednu věc už nám to napovídá, že budou mít spíše dva tanky, dva AP tanky, takže méně poškození bude v té týmové kompozici. Asi oproti tomu, co by teoreticky mohli hráči Fnatic, ty už mají solidní engage a odchycení v podobě Zeka, Blitzcranka a ještě do toho nějaký crowd control od Kennena, takže od nich bych čekal od hráčů Fnatic nějakého AP minaře, třeba jako Oriana, prostě něco, co má hodně poškození, crowd control už tam je dost a toho nasetupování. Myslím, že Ori by se tam docela hodila, pokud samozřejmě zůstane volná, pokud po ní třeba Ryu teďka nesáhne. No, je tam neskutečně silný pick v podobě Galia jako flex pro Ryu a Ziga, ale já myslím, že ten Galio půjde především na midlane. Proto přichází midlane bunny od Phoenix One, takže dá se očekávat, že uvidíme podobnou kompozici, jako jsme mohli vidět předchozí hru od TSM. Teďka už ale víme, že Gragas je v jungli, ne Elise. No a Phoenix One dokonce zvažují pick Morgany. A to už jsme zase v takové té tankovací kompozici. I což Riot nemá rád a pak většinou přichází velký změny. Ale tak sakra, když dělají tak silný tankovací itemy, tak se nemůžou divit, že přichází pasivní hrdinové itemizovaní do tanka. A Caitlyn? No, Morgana je samozřejmě silná odpověď na Blitzcranka.
pokud X-Special bude správně používat Black Shieldy, tak též na stun od Skynena, od vlastně to přihození od Zeka. Black Shieldy teďka Zek ani nemusíš trefit ten knockup, jenom stačí, když jako hitneš kvěčkem, pak ho přitáhneš tomu minionu, máš jasný CC, jednoduchý na zahrání. No a to všechno Morgana dokáže zabránit, pokud ten Spell Shield bude mít tu požadovanou, jak to říct, velikost, pokud prostě to nepotankuje jenom 100 magic damage a that's it. No a pro Frenetic přichází to Blender v podobě Jarvana, což se trošku dalo čekat ve chvíli, kdy tam Fiora a Rengton šli do banu, to jsou dva silné picky proti Jarvanovi. No a poslední tedy bude Corki, takže měl se pravdu pro Rekase by měl jít ten Kennen, tak na 99%. Samozřejmě vždycky tady je scénář, že Corki může být na botlane. Může, když tak předpokládáme. No a pro Ziga půjde Klet, což je jeden ze oblíbenějších hrdinů. Ne hraný od všech topařů, celkově příč regiony, ale někteří Kleda hrají pravidelně s takovou střídavou úspěšností, bych řekl. Jenom je to pick, který si stále asi hledá svůj prostor. Je to hlavně pick, který našel svůj prostor v moment, kdy je picknut Jarvan, tak je to víceméně přímý counterpick. Nevím úplně, jak přesně Kled funguje, protože jsem ho ještě v životě nehrál, to se přiznám, ale je to známý pick tím, že top laneři ho volí do Jarvan matchupu jakožto velmi výhodný pick, který taktéž, kromě toho, že vyprodukuje sám hrozně moc poškození, je těžké dostat na nízké životy a udržet to tam, neboť samozřejmě díky své Skarl si neustále doplňuje životy. Je těžké ho tedy one-shotnout, protože tam je to okénko, kdy se skakuje z té Skarl a tak dále. Kromě toho, že ty mechaniky mu pomáhají prostě s Jarvanem si tak krásně pohrávat. Je to tady matchup, který bude přinejmenším hodně zajímavý a zábavný sledovat, jelikož obě dvě strany jsou mobilní a mají hrozně velký engage a spoustu damage, který můžou rozdávat na obě dvě strany. Jungleři jsou pak klasičtí crowd control engage hrdinové Zek a Gragas. Dámy a pánové, pojďme se společně podívat na cestu dalšího evropského týmu Fnatic, který vyzývá Phoenix One. Ty nejlepší evropské a americké týmy bojují o vaši přízeň a samozřejmě bojují i o svou čest. Tohle je zápas, který stojí za to sledovat. No, dneska toho všechno zajímavé zápasy, přece jenom jsou tady ty top týmy. Alespoň po Spring Splitu samozřejmě, tady to je souboj. Fnatic, kteří oproti toho Spring Splitu hrají ještě lépe. Fnatic, kteří momentálně, já bych řekl, že jsou nejlepší evropský celek, co jsme zatím v Evropě viděli. No a proti ním Phoenix Sun, kteří měli hodně špatný start z začátku americké LCS, ale jak jsme to nakousli v pick-up fázi, ve chvíli, kdy nabrali nového junglera v podobě Mike'a Younga a sebrali si vlastně X-Speciala, který byl vytlačený ze základní sestavy v Dignitas, tak bylo vidět, že ta změna jim prospěla. Vypadá to, že tady ta dvojice se výborně zařadila po boku takových hvězd, jako je Arrow a Ryu. Protože to je prostě ta dvojka, která táhla v té jarní lize Phoenix One kupředu a která zajistila třetí místo na konci sezóny v playoff. No a Arrow to je jednoznačně jeden z těch takových, jak to říct, jeden z těch lidí, kteří asi budou bojovat o post toho nejlepšího marksmana tady na Rift Rivals, asi proti Doublethovi, Recklessovi anebo Zvenovi. No a dva z těch hráčů jsme viděli v prvním zápase, teďka uvidíme tu další dvojici těch takových, alespoň podle mě top 4, kteří tady budou hrát. No a za mě je nejlepší marksman prostě Zven. Já se nemůžu pomoct, ale no dlouhodobě určitě. Jako hraje hrozně čistě. No, i když jako ono jako ne, že by Arrow třeba jako v KT hral špatně. Jenom prostě, když hraješ v Koreji, tyjo, tak to není tak jednoduchý se na ty Wars třeba dostat, že jo. Tam jako třeba těch prvních pět týmů je fakt hodně dobrých. Ale možná pro Arrowa trošku nemá tak známé jméno díky tomu, že se prostě na ten světový šampionát nedostal z KT, takže minulý rok. Ale ten jeho Spring Split byl výborný v Americe. Prohráli v reverse sweepu proti SK Telecom. To docela naštve. Takový to, když už proti SK Telecom vedeš 2-0. No to je právě nejhorší, že jo? To už se stalo tady. Jako, kdyby to bylo 2-1. No já nevím, jako se jako,
Ale já kdybych i proti SKT vedl 9-0, tak nedám ten 10. zápas. No jo, možná bylo 99-0. Ale tady můžete vidět, regresové statistiky. On má, počkej, on má 6-3. 6x vyhrál, 3x prohrál, ale má 22 KD za Kerena. No. Hej, já bych řekl, že to hrdinu docela umí, ten chlapec. Asi jo, podle mě si myslí, že je docela silný. Nicméně, teď to bude mít trochu těžší, protože Caitlyn je hrdina s tak obrovským rangem, že těžko se k němu dostat, a když už si teda chceš použít jako argument to, že dobře, máš low range Kerena, ale máš Blitzcranka, který ti Caitlyn třeba může huknout. Tak znovu připomeňme, že byla piknutá Morgana, což proti lince založené hodně na crowd kontrolu. Je docela problém, protože Black Shield samozřejmě vyruší jak stuny od Kennena, tak vyruší i hook od Blitze. Takže ani tohleto pro Fnatic není moc odpověď. Jazzis naopak, když se bude chtít rozběhnout dopředu, aby prvně šel s tou pěstí, nebo prvně vybejtil ten Black Shield, tak může dostat jenom Dark Binding. A botlane P1 se může stáhnout zpátky. Takže bude to fakt těžký pro botlane Fnatic hrát agresivně a využít ten potenciál té laning phase, který mají. Řekl bych skoro až nemožný. Sledujeme proto midlane. Ryu tady dostává gank, ale je to Galio. Tady by mohl být bezpečí už jenom díky tomu obrovskému tauntu a díky té redukci toho poškození. Stálo ho to ale hodně životů a nejspíš Ryu bude muset volit recall. No a možná to Ryu bude stát i teleport. Jde kanon vyjívat, takže tady to Capsule bude trvat hodně dlouho zapušovat. Navíc mu s tím Broxa nepomůže. A nakonec vidíme, že Ryu ten teleport volí. Což pro Capsule znamená, co nejrychleji zapušovat ty miniony a dojít se jaky nakoupit. Že Skyriu s plnými životy, s plnou manou, by jednoznačně ty 1v1 vyhrával všichni na tom, který při sobě má. To se bude respektovat a bude muset se dojít do báze. A nebo nepůjde nakoupit. A Ryu se nechá dát asi tak 8 auto, tak. To je podle mě úplně v pohodě. No, jako už nemá ani ten čas. Hej, já taky, dobrý pokus, Sogeng, a tady je dokonce i Gragas, je nucen použít Cleanse, co se Capse týče, ten má i svůj flash a přichází Broxa. No, podpora ještě chce omlátit Ryu společně s Mikem o sebe, ale nakonec je to jenom Ryu, který dostává nějaký trade, Capse v klidu stáhne zpátky, oba dva samodrspely jsou ale dole. No, teď to bude těžký, vyhnout se těm gankům. Stálo dost a ono se teďka stane. Za pár minut k tomu, co by se mohlo stát, je to, že prostě Ryu na charge W, flash na Capse, ve chvíli tam Mike bude připravený s follow-upem na body slam, tak by to mohl být freak, a navíc Capse, ta nejhorší na tom je, že on se ještě nedostal do té báze. A už bude muset hodně rychle pospíchat. Začátek s Kalem, takže hodně scalingu pro Capse. A začátek zápasu. A samozřejmě, když začnete s Kalem, tak ten je hodně rychle dostekovaný. Ale není to úplně nejlepší startovní item. Já jsem se teďka díval na ty změny na Kennena a největší vlastně změna, která mu jakoby uškodí, je to, že Runan z Hurricane se nestekuje na on-hit, což znamená, že když jste poslali auto, tak vám jakoby přišly 3 charge na W. A ten, čím se vlastně nabíjel ten stun, prostě Kennen pasivka, abych v rychlosti pro ty z vás, kteří to neznají, funguje, takže trefíte 3 spely, nebo dáte 3 hity z těch kouzel. No a v tuhle chvíli ten auto tak se prostě charge mnohem pomalej, takže asi ani Reckless nebude stavit Runan z Hurricane. Vzhledem k tomu, že... Já myslím, že to bude Static Shift. Jestli to bude jako... Já myslím, že to bude Crit Cannon. Phantom Dancer, Crit Cannon. Asi... Death Dance, Static Shift. Death Dance ne. Jo, já myslím, že jo. To bude bot, jako Death Dance ne. Já myslím, že jo. Death Dance? Jo. Na Kennena? Jo. Ne. Já tomu nevěřím. S Frozen Maletou, uvidíš. To bude něco, jako Final Build bude vypadat Frozen, podle mě tak, že bude mít Static Shift, Phantom Dancer, Death Dance, Frozen Maletu a buď Botrk nebo Infinitu. No, ve chvíli, kdy postavíš Static Shift a ještě Phantom Dancer, tak bys tu Infinitu měl koupit. A Cap zůstane to Flashando. A jo, a hnedka Dark Binding, P1 získávají First Blood a midlaner Fnatic s tím nemohl udělat vůbec nic. No a moje věštecká koule se tady směje, protože tohle, no úplně obvious, takhle prostě se trestají. Ty timingy na flash, timery na flash, timery na cleanse. No a Caps použil oba dva spily a musel dát hrozně pasivně. Neměl tam vizi, 2 výborné control wardy v riveru okolo midlane. Prostě P1 si připravili tu akci. No a získali si z toho ten kill. Těch minionů pod taretou, který teďka Caps ztratí. No samozřejmě ten pressure teďka
soupeřící debuff zavarděný pro Fnatic. Ne úplně nejlepší vstup do zápasu, ale asi zase není to nic hrozného pro Fnatic. Souboj! No, SOSD do flashe, navíc přichází s účkem, Jarvan ale zvládl použít katalysm, utíká pryč, dokonce přežívá veškerý ten damage, který letěl od P1 a naprosto perfektně tady zahrál Jarvan. No a SOS to měl hodně těsné, já jsem si úplně nevšiml, jak on teďka vyflashal, že mi přišlo, jak to době flashnul a okamžitě byl asi hozený zpátky, což nejspíš. Ne, on přerušil Gragasovo účko svým katalysmem, to protože v ten viděl. Moment nemůže být přerušen. To jsem viděl, ale Sazu flash, já bych rád viděl ten replay, jak tam Saz flashnul, mi přišlo, že on flashnul, když ho Zik měl na řetězu a flashnul a hnedka ho přitažený jakoby částečně zpátky. A nebo neflashnul na max range, jakoby, jak můžeš s flashem, že mi přišlo, že flashnul, jakoby zůstal více kousek. Na místě. No. No ale Saz nám tady ukazuje, že Titan split je to jeden z nejlepších topařů v Evropě a možná jeden jakoby z nejlepších topařů celkem, co se týče západu. Protože Titan Split má opravdu precizní a SOS to byl jeden z těch hráčů, kteří základní část, takový to to mi je úplně jedno, jako party, že jo, prostě žádný solo queue, nic. No a pak přišlo playoff a najednou přišel takový ten Boris, který to hraje už od season 1 a jako nakládá tady ty mladý boys úplně v pohodě. Tím samozřejmě jsem jako na to úplně 1v1, žádný špatný věci si pod tím ksatu nepředstavuje. Já v pořádku, já nejsem ten typ. Já nejsem z Pardubic. Ale já jo. Prej to tam máte veselý. Proč? Jenom jsem tak. Se stalo? Jenom tak. Já myslím, že zavřel nějaký varny nebo něco. To by ti neudělali, neboj. Pardubický perník je známý po celé Evropě. Jako, nejdejší na to, že to je pravda. To jako ani není, to nemůže se tam dělat těch perníků víc, že? To je takový mým, no. No, pojďme si zpátky do zápasu, nechme Pardubice, Pardubice. Ale to je takový fajn město, já nevím, ty jsi tam nikdy nebyl, protože to byl samý trát. Byl. Jo. To je tak jako, akorát, že to není moc velký, aby se jako, to všude bylo daleko, jako třeba v Praze, že jo. Tam než se dostaneš jako na druhý konec Prahy, tak ti to pomalu trvá hodinu. Ani to není tak malý jako Svitavy, že se tady všichni znají, že jo? Máme teda jako ty, co chodí do hospod. Což my neděláme, ale říkali nám to ostatní, ale pozor, přichází Ingeča poplit. No ale dobrá, trepa okamžitě zastavuje Jazzise, ten dostane down, a je tam Ryu společně s Mikem. Tohle Jazzis nemůže přežít, ten kill bude ponechán pro Marksmana Phoenix One, je to Arrow, kdo si ho odnese. A tady výborně zahrál Arrow, ty trepky zajistili kill pro jeho týma, opět. Jak už jsme viděli v tom prvním zápase, vypadá to, že americký oblíbený Big Galio na midlane prostě vytváří ty play pro svůj tým, druhý asist pro Rayu, to je přesně to, co chcete, aby prostě Galio vlastně sbíral hlavně ty asisty, on potřebuje killy, on stejně nebude dál to poškození a tanky bude dost, když bude mít tu farmu. Že jeden kill šel pro Mike Enga, ale to důležitější je, že Arrow získal ten druhý. No a to je samozřejmě ta win condition pro Phoenix One. Tak Caitlyn. No a agresivní pokus, skill enemy vlučka, přišlo to potrestání od Phoenix One. A něco by Jesus mohl udělat, podle mě možná mohl zkusit běžet do toho Drake Pitu a přeflašovat přes toho draka. Jakoby přeflašovat prostě přes tu zeď, ale ono když máš čas si to rozmyslet teďka, tak jsi vždycky chytrý, že jo, ale v tu chvíli Jesus prostě vyflašoval z tamtu. No ale už bohužel pro něj si nezachránil svůj život. A zatím ten Blitzcrank pick je hodně tichý. Ani jeden nějaký roam na midlane, ani jednou nějaký group s junglerem. A ono jako chceš vůbec roamovat na midlane, abys gankoval Galia? To bys třeba spíš proti Orianě nebo proti něčemu takovému, pozor! Zik rozbíhá za ním! Ale tam let's bounce! Místo toho, aby to ale bylo ku prospěchu, tak Fnatic se snaží alespoň utéct. Znovu je to Jazzis, kdo je v problémech. Ten je pochycen a ten tam je zbytek týmu P1. Jazzis se stáhnul až pod věž a ten poslední hit, který tam letěl, Ascent Hall, ho nestačilo zabít. No, teďka se Phoenix One rozdělili a hlavně Dark Binding od X-Speciala nebyl trefený. Ani na Broxaha, ani na Jazzise. To je hodně důležitý spell do toho odchytávání, protože chytá vás trefí Dark Binding, tak si klidně můžete jít udělat kafe. Času máte dost, nejdřív než skončí ten crowd control a pak než se respawnete, že jo, takže to už jako, to kafe stihneš. To je pravda.
stun je fakt nekonečný, nebo respektive snare. Až tam bude alespoň pro Reklese třeba Quicksilver, anebo pokud Jazzy půjde pro Mikaels, tak už to bude, nebude takový tak vohubu. A ten Mikaels si myslím, že by tam měl přijít, i když je to Blitzcrank. Já myslím, že Momi ho postaví Glory. To je jako hodně dobré item teďka na Blitzcranka. No, Ryu. Tady můžete vidět, tak Ryu dostává hrozně moc poškození. Jo, to věřím, ale stále jsem... tam jako stál okolo tej midlane jako hej kámo, ti půjdu gank a teď se jenom koukal, ale Caps mu nedává žádný damage a pak jenom říká hej, tak asi ne, tyjo. To asi nedopadne. No a nevím, kde přesně se udělal tak velký goldový rozdíl, ale P1 mají dva killy navíc, first break a věž. A vyhrávají jenom o 300 goldů. To je ten rozdíl v jungli, nebo? Kde se brali tolik peněz, ale možná to bude jinak, protože Flash přichází na midlane, Capsi a používá Valkyrie a zůstává pod věží v podstatě jenom Jazzis. Ten zemře, zabije ho Morgana, X-Special, tedy spokojený. Zatímco Ryu ještě tankuje věž a používá recall, zbytek týmu P1 zničí tier jedničku na midlane a Fnatic, sledujte je na kameře, přichází jeden facepalm za druhým. No a Fnatic rozhodně nehrají ve svý kůži a tady to je jeden z těch, já bych řekl, lehčích oponentů, které teďka Fnatic potkali. Phoenix One, to by měl být jakoby ten nejhorší asi. Americký celek, který tady uvidíme, a pozor, teďka Sola Satotlin s agresivně vytahuje, tady Broxa. No ale Zik využil to se skočení ze Skarla tak, aby se dostal Jaron ultimátky. A navíc, a stejně to, měl je, flash, asi, a měl to je asi jeden z těch důvodů, proč se zrovna Kled pichuje proti Jarvanovi. A sledujeme ještě jednou ten epický play od Majka. No tady škoda pro Team Phoenix One, že se dostal ke 5 mm do bezpečí. Ale tak je z toho jeden kill a hlavně je, z toho, je to atareta, což je to nejdůležitější, prostě brát ty objektivy. To je třeba často i problém těch slabších týmů, ať už je to u nás, nebo na evropské scéně, či americké, že prostě ty slabší celky třeba seberou nějaký kill, ale není připravená vlna, není k dispozici žádný objektiv, takže seberou pouze kill, goldy, fajn, super, no ale vždycky je potřeba prostě navázat, sebrat kill, sebrat objektiv, nebo alespoň si připravit nějaký objektiv, udělat si vizi na další play a podobně. A to zatím Phoenix vám všechno funguje, oni z těch třech killů vytěžili dvě tarety, je tam Cloud Drake, takže... Ale ten goldový rozdíl je pořád hrozně malý. Ten snowball pro P1 tam zatím není nějak velký. Sleduje Broxu, Elastic Slingshot vymaxovaný. Na ranku 5 to znamená, že délka trajektorie letu Zeka je v tento moment hrozně velká. Zik zůstává pod věží, na cestě mají Gali, ale přece jenom Fnatic tuhle věž získají. Nevypadá to, že P1 by hledali counterplay. A ti nachází jenom nějaký counter push směrem k top lane, ale já si myslím, že Fnatic v ten moment můžou pushovat dál, ale musí za nimi Caps. Je Galio poblíž Ryu. Proto by tam měl jít Caps. No navíc Phoenix mají jiný nápad. Herald je tady připravený. No a i tu věž získají, takže P1 z toho znovu výjdou lépe. Podívej se na ty vardy u toho blue buffu, Fnatic. On totiž se vás vůbec neví, jestli tam X-Special s Mikem Youngem jsou nebo ne, on tam nemá jedinou vardu. A Vivan tady mají čtyři vardy, takže oni přesně vědí, kde se bude kdo nacházet. A vlastně jediná cesta je, jak jakoby někoho překvapit, je jí přímo přes tu linku. Tam... A v konce i tam je varda, takže žádná cesta tam není. Herald tedy půjde pro Phoenix One. Něco by s tím Fnatic mohli udělat, že se tady tak může akorát zamávat s tím Blitzcrankem, ale to je tak všechno. No a Phoenix One zatím drží ten gold lead. Kontrolují mapu, výborně si připraví to vizi na ty svoje play, hrají metodicky, hrají systematicky, má to hlavu a patu, ale Fnatic se drží v kontaktu, Fnatic čekají. To právě nechápu. Čekají na svým příležitosti. Jak může být jenom 1000 goldů? Rozdíl. To je tak hrozně málo, když vedeš o dvě věže a tři killy. No, sledujeme to play, pokus o odchycení Reklese společně s Jazzisem. Přichází Ryu, Rekles dostává Ice in the Hole, běží přes Skadl Kreba, dokonce pro něj pro jistotu flashu, aby Ryu nepoužil ten svůj Lightning Rush směrem za ostatními, neboť Soas společně s Broxou zatím bojují, let's bounce, tam je Heroic Entrance, nedostává se ale knockupu ani jednomu hráčů Fnatic. Celou tu dobu má z boku dobrý flank a pozici Caps, který tam sype jednu kroketu za druhou. O, tady Fnatic výborně disengagenuli. Nakonec Zik tam použil teleport, řekl se, to stálo flash, ta zeptal se předtím. Možná i to byl důvod, proč Fnatic neskusil nějaký re-engage v té situaci, že Rekles měl tak ten důležitý cooldown. Protože P1 se chtěli pokusit ten engage, ale ta Gale ultimátka nebyla úplně nejefektivnější, tak jak se asi představovali a Fnatic hledali nějakou odpověď na midlane, ale... A tohle je ta agresivní itemizace Galea do Road of Ages. Jsem rád, že to vidím konečně v kompetitivní hře na vyšší úrovni.
No, no, vlastně po těch změnách, které přišly, tak to Winds of War, Galivo, Kvéčko, takový ty dvě tornáda, jak se setkají uprostřed, tak skilluje víc AP. A to ani není kvůli tomu, to je spíš kvůli změnám Nedoran ringu, aby Kalio neměl problémy s manou. Alespoň tak to argumentuje většina hráčů. Že prostě jde čistě o to, aby si měl dost many a triple Doran ring už není možnost, protože se nestakuje, tak tam prostě koupíš katalyst a když už máš katalyst, tak se ti vyplatí koupit Rod of Ages. Proto se často vlastně stalo třeba i Glacier Shroud, jako jeden z prvních itemů. Ano. Jenom ty jsi třeba hrál proti APčku, tak jsi skoupil, jakoby rozestavil si Spirivizáž nebo nějaký Magic Resist item a pak jsi skoupil prostě Glacier Shroud, aby si nějaký armor a hlavně tu manu z toho. Ale já si třeba už taky myslím, že po té změně to dává smysl podle mě, to Rot of Ages. Zvlášť když Ryu měl dobrou farmu, takže byl hodně brzo koupené to rocko. Nebo relativně brzo. První si postavil ty resisty, což proti Korkimu dává smysl. Nakonec, konečně jenomeme toho Cloud Drakea, takže se podíváme, co bude další Drake. Mountain bude další. Obrovnicky tam je Cloud Drake. A někdo to nezajímá prostě v té early game, ani to ty týmy nevardí. Prostě to je úplně výsměch, kdyby třeba... Hej, ale podle mě jako ten Cloud Drake action je docela dobrý. Já ho mám třeba hrozně rád. Já jsem takovej ten hráč, který miluje mobility boty. Já si fakt stavím mobility boty skoro na každýho hrdinu při jakékoliv příležitosti, kdy jenom trochu to dává smysl, tak na něj koupím mobility boty. Já si nedovedu představit, že bych třeba dopadl danky. Takhle špatně jako Arrow, SOS vyzývá Arrow a na 1v1 tam není. Jak se dostat do bezpečí, maximálně heal mohl zkusit Arrow, ale ani to by mu nejspíš nepomohlo. Velmi dobře, SOS nachází důležitý kill. SOS, jsem rád, že potvrzuje moje slova o tom, jak dobře. On hraje tady výborně četl situaci, že prostě Arrow si řekne, mám tam dvě trpy, nikdo tam nepůjde přes okřoví, ale byla tam kontrolvarda. A díky tomu se stal zvyhnout těm trepám a našel Arrow a ještě získal. Flash ze soupeřícího Marksmana. Tady to se Arrow za rámeček nedá, to je taková ta klasika Marksman. Hele, sidelinka je tam na minutu, tak já se první jdu, co by se mohlo stát špatného, že jo? Hele, Jarvan, Black Cleaver, ty je mat, red buff. Tak tam jako vidíš velký špatný. Zajímavý. Rift Herald vyvolán v bázi P1. Nejspíš už docházel čas. Docházel čas a bude se spawnovat Barona Shore. A já už jsem prostě... Ty Herald Paye zatím i pro nás jsou takovou větší záhadou. Některé týmy... Ono nejlepší asi Herald je, když prostě vyhraješ třeba teamfight 3 za nikoho. Jo. Máš připravenou vlnu, dáš tam Heralda a dojdeš se pro Inhibitor. To se dá, normálně sebereš prostě tier 2 na midu, sebereš Inhibitorovku a ještě Inhibitor úplně v pohodě stíháš. A nebo okolo Heralda vyvoláš teamfight. Další. P1 flashují na midlane, hledají Gapse, je tam ale SOAS, přesto Zig získává kill, Fnatic se stavují zpátky, charge nebyl použit správně, ale je tam Jezzis a šance na další pick se znovu otevírá, chycený Jezzis, ale Proxa přišel na pomoc, let's bounce přímo pod věž, znovu je tam top laner Fnatic a tady přijíždí Reckless, Slice Maelstrom, všechno do Mike a Younga, toto stojí život a Marksman týmu Fnatic, opět tu je palbo, Zig by se najednou měl stáhnout, přichází Heroic Entrance a přiběhla Skarl, která pomůže bojovat Klerovi v téhle situaci. Fnatic vytradovali kill a navíc zastavili tu vlnu s Heraldem. No, tady P1 udělali další věc, která možná s Heraldem. Oni ho poslali na top lane. V tu chvíli se tam Reckless musel stáhnout a přišel engage na mid lane. Prostě přišel play na druhé straně mapy. Ale nakonec to bylo jenom jeden za jednoho. Herald, myslím si, že na top lane už ta tereta byla dole. Jestli si pamatuju dobře. Takže nebyla to tak úspěšná akce, ještě jenom jak tady Caps dostal naflashováno. Těžko mohl udělat víc, on prostě vyflashoval co mohl. No a tady se hodně agresivně pustili P1. Tohle už bylo špatně, tohle už bylo navíc. Tady to běhání u enemy tarety, že je Reckless, Flaku a Mike, který naflashoval předtím. Na midle na Capse, tak prostě nemá flash, je to potrestaný. No a Zig se nakonec dostal do bezpečí. Nebýt Heroic Entrance, tak by byl v nebezpečí, jo. No, on už právě jakoby naskokal zpátky na Skarl, takže Zig by byl v pohodě. Ale Fnatic vedou, hodně si goldu. Celá a to pořád prohrávají o dvě věže. A o dva killy. Celá early game byla kontrolována, víceméně od Phoenix One. Phoenix One byli ten tým, který vymýšlel akce. Jo, jenže... Už je tam... Dvou itemový spike pro Kennena. Teď začne sranda. Navíc vede o 40 CS. Je tam tedy ten botrk, jak jsi říkal ty. Ne, fakt což jako... je stále pořád možností a je tam Phantom Dancer. Fakt jako Dead Zens není tak dobrý. Já myslím, že přijde. Kámo, Dead Zens ne, to je třeba pro Chena nebo pro Dravena. Jsou jakoby pro...
marksmeny, kteří dělají málo autotoků, kteří dělají hodně damage, když to tak řeknu. Jako ne ty, co mají velký attack speed, ne Kog'Maw, ne Tristana, ne jakoby no, je pravda. On hit Kennen. Ne, prostě jenom připadá hrozně broken ta pasivka. Jako Residence je teďka docela silný item. A dá se stavit tak na některý marksmeny. Pokus o nějakou explosive cask. Nebyl tam ale Dark Binding z nějakého důvodu, asi nebyl cooldown pro Expeciala. No, Mycank se snaží nacházet engage. Mně se líbí, že se nebojí vytvářet ty play, když tady ten explosive cast taky nebyl z těch nejlepších. Tak prostě nehraje pasivně, snaží se tam vytvářet jak chce. A to je důležité, že prostě hráči jako jenom tak 20 minut neavkou. S těmi picky jako Gragas, který prostě může vytvářet ty play. A je na to dělaný. Zvlášť ve chvíli, kdy Mycank má flash, tak ty play nachází jako docela dobře. Přece jenom má 1-2. Není vůbec špatné skore. Na druhé straně ale je Zek. A já prostě furt mám zafixovaný, že Zek je broken a musí se banovat. A jsem zvědavý, jestli to i pro Fnatic stále je po nerfu? 7-13 nebo ne? Je po nerfu. A já, jediná věc, co nevím, jestli ten mid patch update, který přišel, už tady aplikovaný nebo ne. Protože patch 7.13 je, ale v tom patchi byly jakoby ještě dva updaty. Tak to by mělo být všechno v tom. To by mělo být všechno, jo. Ano. A v tom případě už je nerfli dvakrát. Ještě je tam nerfnutí ta range na to kvéčko, ve chvíli, kdy on někoho vlastně markne tou svojí rukou, tak jakou má range na ten druhý autoatak. Ta byla ze 300 zmenšená na 200 range, to jsem si tady před chviličku ustavil. To je dost. No, je to vlastně jakoby nerf o 50%, že? A že to všechno bude hodně znát, ale... Ze 300 na 200, to je 50%, nebylo by to na 150? Bylo. 50% z 300 je podle mě 150, jako, ale co vím, já jsem hloupej člověk, nevzdělaný, že? No, já už evidentně taky. Nevím, jestli vzdělaný, ale... Ale matika mi dřív šla, už tak dobrý není, no. V pohodě. Moje se ono, 50% ze třech to je složitý, že? Z 1,5, tam už je desetinná čárka. 150 to už jsou velký čísla, že jo? Tam už je nula, navíc. Tam jsou dvě nuly, jo. To už je moc. Dvě nuly, to nulu nemůžeš dělit, že jo? Tak pak je to složitý, chápeš? Rozumím. No tak či tak, Proxa stále hraje tohoto hrdinu, který disponuje neskutečně silným engagem. Elastic Slingshot, na ten nebylo sáhnuto, ne? A to je jeden z těch spellů, který je prostě... který vytváří Zeka tak silným. Mimochodem, Mountain Drake pro P1 bez kontestu Fnatic ti neskouší ani vzít tu midovou věž, až ty teprve tam přichází Caps, ten ale může použít Special Delivery do bezpečí. No a Ryu dostává kolaps směrem na top lane. Tam je Broxa, čtyři hráči Fnatic, letí tam i Caps a všech pět hráčů se sesype na Kalia, získá cenný pick. No a tady se Ryu hodně zapomněl. Ve chvíli, kdy tvůj tým bere prostě free objective na druhé straně mapy, tak co asi udělá enemy tým, že jo? Když jakoby tam u toho Drakea není nekontestího. On doufal, že stihne použít Heroic Entrance bridge. Jako doufal a prostě Seriu mohl stáhnout. Jenomže, kolik stunů a knock-upů má tým Fnatic? Ale to prostě Ryu jí to, jakoby vidí. A navíc tam ani nebyl nikdo na range, na koho by mohl skočit. A nejhorší je, že z toho vemou Fnatic tu přetitaretu a že se ten gold zvětší. A už prostě Fnatic vedou o 2000 a můžeme se jako bavit o tom, že 2000, ne že by to ve 26. minutě bylo jako něco extra, no ale někde se to projeví prostě, někdo ty goldy navíc mít bude. Erekles, ten má QSS, no, to je to, co jsme říkali, tak strašně důležitý i ten proti kompozici P1. Proti těm slowům od Gragase, proti těm spellům od Ziga, který hraje Kleda, hlavně proti Dark Bindingu od Morgany a jejímu účku, Soul Shackles tuší. No a proti samozřejmě Tauntu potom od Galia. To Galio s Morganou vždycky, když budou chtít, tak najdou nějaký crowd control na Reklese. Morgana to má flash ult, Galio to má flash down. Fakt to není těžký. Takže to QSS prostě potřebuješ. Obzvláště, když třeba kolikrát se pustíš do fightu, kdy prostě nebudeš mít flash. Což, když hraješ Kennena, tak není takovej průser, jako když hraješ třeba právě Kog'Maw'a, což jsme mohli vidět předchozí hru od G2. No, předchozí hře to, ta kombinace Jarvan Galio byla opravdu smrtelná. Tady to v zápase je to Jarvan na jedné straně, Galio na druhé, takže z něco hrozného. A mě pro Reklase, přece jenom Arrow má ten 90 kalibr, to by se dostal do bezpečí. Reklase už by takové štěstí v teamfightu neměl. Ale zatím třeba
co jsi se pobavil, ten blind pick Blitzcranka se nám absolutně neprojevil. Jsem nebyl jeden jediný hook za 28 minut. A ono, jakoby, koho bys chtěl hookovat? Ty můžeš se hookovat snad jenom Eruva. Nebo on, teoreticky třeba Ziga po Taretu, nebo jako... On není Blitzcrank dobrý, když prohráváš. Takže vzhledem k tomu, že P1 byli zatlačení a ztráceli na věže a mapa byla v rukou P1. Fnatic byli zatlačení. Ano, pardon. Chtěl jsem říct, že prostě mapa byla v rukou P1, no, to, tak v ten moment Blitzcrank nemá jak kdyby využití moc. On když jde vardit, tak je náchylný na to, že ho odchytí. A on je prostě takovej ten, že když sebereš killy, máš dobrou vizi a napušovaný sidelinky, tak jdeš do enemy jungle pokládat vizi a máš šanci někoho odchytit. Třeba jako právě teď Mike. Mike hledá hlavně top lanera Fnatic, je to Soez, který staví hodně agresivně a teď musí flashovat do bezpečí. Arrow je na polovině životu a Broxa celou dobu z boku kupuje čas, je tam ale stále problémek Soez a Heroic Entrance, až hluboko porvěš. Fnatic ale mají Let's Bounce, a to je dobrý! Mike'a přímo porvěš. Fnatic najednou rozbíjají Ryu, který flashuje přes zeď a zbytek týmu ho stále chaseuje. I Soez použil svoje kombo s minimem životu. Jazzis ještě hledá nějaký hook na Ziga společně s X-Specialem. Je tam Valkyra od Kepse, Jazzis flashuje dopředu, používá knock-up na Ziga, hook ale nebyl trefen a Zig musí skákat přes zeď. No a to jsou dva killy a Soas má ještě dost životů, tady to bude call. No a Barona Ashura, Zig je na polovině životů, Arrow nemá téměř manu a zase nemá tady poškození. Jeden dobrý hook na odchycení. Let's go! Baron Ashur, powerplay pro evropský region. Smite zvládá Broxa naprosto výborně a Fnatic akcelerovali celý zápas a jeho tempo. O a tady Soas, jak zázračně přežil celou tu situaci. Tam balancoval na minimum, ale i ten heal od Reklase mu pomohl v té situaci. P1 hrozně moc chtěli ten odchyt na Soaze. On teďka použije, to je dobré, že nepoužije to EQ combo. Dark Binding od Morgany, nikdo neví proč, nemělo být, ale jde. No a teďka tam šicování na Soaze, Broxa prostě tam potankuje Arrowa. No a tady ten heal, který přišel, otočil celou tu situaci, no a teďka to Litbound pod enemy Taretou. Rekas okamžitě zapnul ultimátku, vymazaný Mike Young, no a tady už přichází to chaseování v situaci, kdy na ty viděli, že jsem tam hodně dobře. Tady zahrál ten teamfight parádně. Se celou dobu kajtovali zpátky. Celou dobu, co tam chaseovali Jarvana, tak Rekles dával nějaké ty autoataky. Aplikoval tam ty stuny a ve správnou chvíli Broxa použil svůj Let's Bounce, aby dostal enemy po taretu. No, jenom nám ukazuje, jak je Zek silný. No, je vidět, že takový neviditelný hrdina, tam byl Caps se svým Korkym. Já myslím, že ani nebyl neviditelný, on tam prostě furt něco dělá. Korky je teď hrozně silný a už od patche 7.12. Konec konců, kdo z vás s námi sledoval Finals, a já myslím, že většina z vás o víkendu sledovala finále Hitpoint Finals, tímto samozřejmě ještě dodatečně zpětně můžeme pogratulovat vítězi naší sezóny a to týmu ESUBA. Tak zrovna ESUBA není ten tým, který by miloval Korkyho, ale co se týká ostatních týmů, ať už Inside Games nebo Extatus, ti projevili velkou vášeň v tom rád Korkyho. Odchycený SOS, ale sleduj ten crowd control. Chudák! Chudák! Tady se SOS zapomněl a Fnatic tohle bude stát hodně. Ani nezapomněl, spíš. No, ano, ve chvíli, kdy má... Použitý charge od Kleda tě vyčísuje hodně daleko. No jasně, ale... Jsem to IQ komo by měl položit přes zeď, aby se dostal, co nejdál od toho Kleda. Ale aspoň to vypadá, že Rekles získá. Tady to nekoplej Infernal Drake sám spawne. P1 by chtěli to Infernal Drake, ale měli by si dát pozor na tu nice. Taretu. Už je tam Infinita pro Reklese. Spoustu a spoustu poškození teďka vyprodukuje AD Cannon. Zatímco Caps vybíhá X-Special a ten musel jít do flashe. Přichází down na tři hráče, je tam ale QSS, které má Rekles. Najednou padá k zemi Caps a důležitý marksman, důležitý hráč. Týmu Fnatic je minus, stejně jako Jazzis. Aťka Fnatic měli pocit, že P1 půjdou. Proto Infernal Drake, ale ty to všichni rekonuli. Přišel tam ten flank od Mike'a Younga. No a to je mrtvý Caps a ještě k tomu Jazzis. Jazzis s tou dokončenou Writer's Glory, což je samozřejmě, který hrozně pomůže tomu odchytávání pro pick, jako je Blitzcrank. No a to se zatím tolik neděje, ale Rekles pomocí Botrku se dostane do bezpečí. No ale ten Infernal Drake půjde do spáru Phoenix One a i přestože Fnatic teďka kontrolují tempo toho zápasu, tak ty tři draci, které P1 budou mít, s tím, že další už bude Elder, to je jedna z možných condition pro Phoenix One v tomto zápase. A s tím Eldrem takový picky jako Caitlyn jsou dvakrát tak nepříjemný. Hlavně mají tři fakt jako dobrý drachy.
Takže ten Cloud Drake to trochu brzdí, ale mrkněme ještě jednou na to, jak to celé vzniklo. No, Cap skočil agresivně dopředu. Výborný taunt, který přišel od Ryu. Zig šel in, Mike Young šel in, no a Jesus ten už tady jenom tak jako zůstal. Na pospas. Chaseování enemy. Prostě ten overall epic Blitzcranka tam nedělá tolik. Že by ze stráce Jesus nechal jako zbytečně odchytávat nebo takhle. Aspoň jakoby dělá nějakou tu frontlinku. Samozřejmě pak tam ten silence, je tam knockup. Ale já si nevzpomínám, že jsme prostě viděli jeden hook. Jeden hook. Nevím, říkal si to sám, na koho a jak? Přes spell shield. Teď je tam jenom arrow. Jediný arrow se dá hooknout. Arrow, můžeš hooknout i Ziga. Jako... No, stone plate. Jo, ale když to bude, jako můžeš udělat odchyt. Ono, můžeš hooknout i Mike Younga. Samozřejmě můžeš hooknout i X-Speciala. To bude vždycky, když tam budete ve čtyřech nebo v pěti, tak můžete zabít Ryu. Hele, jsou tam jenom ve třech, tak to bych neskoušel. A ještě k tomu je to Zek, takže ten jeden z nich. No, jako je tam jenom Reckless na damage víceméně, že jo? No však to jsem říkal, ale... Ono se to nezdá, třeba takový SOS má hrozně moc poškození. No, je to ten agresivní Jarvan build, doplněný jenom o Thornmail, a teďka staví GA. Tohle to jsme mohli vidět v podstatě, odmysle ten Thornmail a tohle to na final stavil furt Herdin. Klasicky, Titanic Hydra, Black Cleaver a co nejrychleji GA. A v ten moment jsme viděli, jaká bestie ten Jarvan je. No, to je takový build víc na tu jedna venčku. Pozor, Jesus! Teďka to tam rozbíhá a získává důležitý cooldown. Získává důležitý cooldown, přesně tak. Ten explosive cask se Mike Youngovi rozhodně hodí. Nějakého souboje, no ale náš rub bude až za dvě minuty. Takže dost času na to, aby tady ten cooldown byl zpátky k dispozici. No ale alespoň s tím Glory, prostě to tam Jesus se rozběhne, dožene ten Narbinding. No a ve chvíli, kdy jeden z hráčů dostane Black Shield, pokud nebude použít jakoby reaktivně, až na jeho hook, když ho X-Special prostě použije dopředu, tak on může jít klidně pro nějaký target, který se bude nacházet dál, protože ten moment speed, který získá s tím Blitzcrankem, je fakt jako neskutečný s tím Glory. To... Tam běžíš jak Usain Bolt tyho na olympiádě. S jedním se tě zajímá, je to zlatá medaile, což v tomhle chvíli... A ještě mobilitky, nezapomeň. No, proto říkám, že je důležitý dožnout ten Narbinding, ale co nedožneš moc je ten pool od Morgany. A to je nepříjemný, že to ti právě zruší ty mobility boty. Že ti to dá tak jako 10 damage za vteřinu. Proto je třeba spell, který jediný na co používáš je farmení goldu jakoby ze spell. Pushování linky. No a pushování linky. Ale ani do toho to nemá damage. Jeps. Pokus odchyt, je tady charge od Ziga přímo k směrem k midlane. Jesus se nachází tam, kde Broxa. A výborně Broxa. Skvělá let's bounce. Ho dostává směrem na Bloomu, díky které utíká do bezpečí. Charge je tedy spálen, let's bounce taky, ale Fnatic mají sideline pressure a Reckless už rotuje směrem na horní stranu řeky. No a v tom je ten Thornmail hrozně silný. Teďka prostě Zig ví, že nevyfajtí SOS 1v1, protože jediný damage, který dává klid, jsou auta taky. A ta jeho kotva teda, jako OK. No a do toho je Thornmail samozřejmě hrozně silný. Že SAS teďka na to jedna veničku prostě věří. I proti Caitlyn, která zatím nemá žádný lifesteal. No, Caitlyn se o ně zabiješ. Prostě SAS vydrží hrozně moc v těch fightech. Fakt vydrží hrozně moc. A i když Ryu má tamto Rot of Ages, takže má nějakou ability power, není to úplně takový ten full tank Galio, když je to prostě Galio hodně tank, tak nějaký damage tam je. Caps teďka dobrý sidestep. Který tady přišel, no, Broxa dostal jako pozdrav, za 10% možná. No a nakonec tam, koukám teďka u Kennena, je tam ten Hurricane postavený. Přeci jen pro něj jde. Ale to stackování stunů, že je menší, tam bude rozhodně znát. Ale vypadá to, že prostě Reckless chce využít auto taky v teamfightu, vědom si toho, že enemy vlastně, enemy tým má hrozně milý hrdinu, jakoby hrozně velkou frontline. Arrow na polovině životu. Pokus o odchycení Reklase, ten bužá. Bude dva samodrespely a... Toho ta... Wow, kolik a to je ten hook, to banka, je ten hook! Tolik poškození! Proxa najednou vyhledává engage společně se Soezem. Mají podporu Jezise a Kepse, ale ti utíkají směrem na řeku, protože ví, že Reckless tam zatím zničil soupeřící vize a Barona Shur je ta věc, která právě teď zajímá hráče Fnatic. Náš v dispozici na top lane velká vlna pro Fnatic všechno. Vypadá připravené tak, jak oni potřebují.
Co vás tady zaměstná Ziga, ten Ašor půjde k zemi, hrozně rychle, a ještě Inkish. Jo, a jdeme fightit, pokus o charge, ale Soez má dobrý katalysm v ten moment, Arrow s Black Shieldem se stahuje za Heroic Entrance, Ryu chrání svého spoluhráče, jak jenom může, ale Let's Bounce ho dostává přímo do prostřed Reklesa Soeze, v ten moment Fnatic kompletně přejeli svého soupeře, evropští hráči získávají powerplay a čistý ace. Je to ace a na to pojde ta ohromná vlna s Ašorem tady. Fnatic si půjdou pro finish v tajtom zápase, který z začátku pro ně nevypadal nějak extra dobře, ale oni zahráli tu svou kontrolovanou hru. No a je vidět, že i když ten jejich agresivní early game styl úplně nevychází, tak prostě dokud Rekord dostane do svých spárů Kennena, tak pro ně bude všechno dobré. Znovu utvrdí tým Fnatic ještě jedním acem v bázi svého soupeře. Průměrná délka hry zatím na Rift Rivals je zhruba 40 minut, takže vůbec žádné jednostranné záležitosti. Tak či tak, ale srovnáváme Americe, vracíme pěstí do obličeje a po prohře G2 proti týmu Solomid Fnatic hájí evropskou čest a slávu a poráží tým Phoenix One. No, poráží Phoenix One a srovnávají. Takové to celkové skóre na 1-1. No samozřejmě, asi by se slušelo, aby jsme řekli, že vlastně oba regiony bojí o to, který z jejich celků bude nejúspěšnější, vyhraje nejvíc zápasů. A pak ten nejlepší americký a nejlepší evropský tým se utkají v sobotu ve finále v BO5 sérii o to, který vlastně celek je nejlepší tedy mezi oběma regiony. No ale i to celkové skóre si myslím, že hodně poukáže na sílu regionu jako celku. Ne na to, který region má nejsilnější tým, a na to, jak jsou na tom regiony, vzájemně mezi sebou. Pravdu říkáš. No, my vám samozřejmě děkujeme všem z vás, kteří jste se rozhodli, že budete sledovat prestižní Riot Games, dejme tomu Showmatch Rift Rivals a turnaj pro evropské a americké týmy. Bohužel dnes neuvidíte naše krásné ksichty na kameře, jelikož dnes k dispozici kamera ve studiu pro nás úplně není. To se pokusíme samozřejmě zítřejším dnem změnit. Dáme si tedy krátkou pauzu a za chvíli přijdeme zpět s dalším třetím zápasem.